večer, dámy a pánové. Já bych vás rád přivítal na dnešním tříkrálovém večeru hudby a poezie. Trošičku jsme se zpozdili, je dneska 8. ale je to takový čas završení vlastně oslav Kristova narození. Kolem je světů mezi námi skrytých, kolik mesiášů bude ještě zbytých. Zbytečně a marně hledám spasitele, půl stáda čeká, půl vidí zlaté tele. Je jenom ten, co si ho každý nese, vodač je rostlina, skála, nebo strom v černém lese. Thank you.
zmatenou stavu, uvadlá růže v poušti květ. Thank you.
jsou a dění. Ďábla i Boha se dotýká. Děkuji, Pane, ač to v pochybách, za dár, co mě tak těžně obývá. Za den, co tehdy zvedl nás. Za moc, co přijde dneska zas. Děkuji, děkuji za tebe. Je bílé ráno, jak kámen tíží v plicích na bílé hoře sníh. Překrásně spíš a ve vojenské nemocnici pár kroků odtud vezou slepcům meltu k snídaní. A až se budou příští týden v saudské poušti vraždit lidé, tvé ruce budou vzhůru vztaženy a pak mě obejmou a co jim taky zbyde, budem se milovat pod lůžka na zemi. Mé ruce bezmocné jak onuce, bez vlády visí k zemi, co v nich mám, a 10 000 rukou před tváří v hrůze překřížení. A až se tvé ruce protnou s nimi na bledých kosočtvercích koberce, možná už v centru budou směné stíny střílet ze zálohy bez věrce. Tvé něžné ruce v spánku, dlaní doširoka otevřená, co vnímáš, a tisíc jiných tiskne zbraní. Znáš větší bolest v rukou, než je bezmocnost. Takže to byl Raven. Zná trochu tuhle provinci. Zná trochu tuhle provincii vesmíru, někdy rozpálenou sluncem, jindy pod přívaly sněhu, vždy skrze smysly do mozku, někde tam v temnotách ve slova a slova skrz ústa zpátky do prostoru. Zná trochu tuhle provincii vesmíru, nepodobá se ničemu a už vůbec ne slovu. Tak to je jedna. Děkuji.
zde se dostavil i přes zdravotní a hlasovou indispozici. Prameny řeky, hlubiny moře, štěstí perly, démanty hoře, pavučí křmetná rosa i mlhy blát, po dešti duhá, střechy jdou chlad, šla pod věrným dešti, kličící bláhovstvo, upsaná v chrámu má, střežící lásky blod. Na Boha spoušti, přítel, když dům hoří, živá a mrtvá, pohádka a jak ráze boří, tam a dál, plný lodě, a dál po nekonečné hudě.
tváru v ní voskovejc. Z popele fény vstává a popel z listu dávné lásky. Napal slunce blesky. Planíkým ráno vyhodí v ohně člověk smírá a v ohni svět se rodí. Oni se opoj, ty klíčí vždycha. Oni se opoj, z písku křišťál vyčaruj. Děkuju, že jsem předržil dnešního večera.